Dobrý den. Dneska bych tedy ráda přivítala zpěvačku Michalu Noskovou, která si se mnou přišla popovídat o anorexii. Dobrý den, Míšo. Krásný dobrý den. Míšo, kde jste se s anorexií potkala poprvé? No, já jsem se s anorexií potkala poprvé ve 13 letech vlastně. Ale samozřejmě potom se to ještě jako několikrát vrátilo. Takže, ale poprvé to bylo ve 13 letech, když jsem byla na základní škole. Co to vlastně spustilo? U mě ten spouštěč byl vlastně nějaká, dejme tomu, dlouholetá šikana ve škole, protože já jsem vždycky byla takový to jako hodně tlustý dítě. Respektive milovala jsem sladký a skoro bych řekla, že jsem měla i závislost na sladkým, takže prostě se to samozřejmě projevilo v té postavě. A ještě jsem nosila od 5. třídy brýle a tak podobně. Takže já jsem od 5. třídy zažívala celkem slušnou šikanu na škole, dokonce jsem kvůli tomu měnila v 5. třídě i třídu, že jsem šla do jiné, pak jsem od 6. třídy udělala všechno pro to, abych se dostala do výběrovky do jazykové třídy, abych vlastně jako třeba byla s dětma, kteří se víc věnují i jiným věcem, hlavně tomu studiu. Ale i tak samozřejmě prostě měli na mě blbý poznámky a tak podobně, takže to nebylo úplně příjemné. A tam asi byl podle mě ten moment, kdy se něco jako ve mně zlomilo, že vlastně potřebuju s tím něco dělat. Problém u anorexie je, že ona přijde tak jako nenápadně a člověk si vlastně nevšimne, že přišla, bych tak řekla. A jak jste si teda uvědomila, že máte ten problém? Ono to vlastně přijde až později. U mě to přišlo třeba až po roce, protože já jsem ve 13 vážila nějakých 80 kilo a ve 14 jsem vážila 46 kilo, jo? Takže za ten rok jsem zhubla vlastně v celku velký počet kilogramů. No. A ono to vlastně přišlo tak, že já jsem prvně jenom přestala jíst sladký. Teď jsem začala vidět, že to funguje, tak jsem začala víc cvičit. Viděla jsem, že to funguje a tak jsem vlastně jakoby ubírala jak z jídelníčku a na druhé straně jsem přidávala toho cvičení. A protože jsem samozřejmě v té době už se nějak tak jako mluvilo, že anorexie nějak jako existuje, něco takového existuje a věděla jsem, že to znamená nejíst, tak u mě vlastně se to formovalo do toho a to je vlastně strašně důležitý u anorexie říct, že anorexie neznamená nejíst. Anorexie znamená mít celkově problém vlastně jako s tím, že člověk řeší, jak vypadá každý kilo. Já jsem věděla o každý tyčince, kolik má prostě kilojoulů, kolik prostě to má pro mě energie. A řešila jsem to tak, že když jsem měla hlad, tak jsem se najedla, dala jsem si třeba rohlík nebo jabko. Ale trestala jsem se za to tím sportem. To znamená, že já jsem ke konci běhala ráno půl hodiny, večer půl hodiny a mezi tím jsem 3 hodiny cvičila ještě. A když jsem se náhodou najedla víc, tak jsem cvičila 4 hodiny. Takže vlastně ten výdej naprosto nebyl jako stejný s tím příjmem. A to je vlastně ten problém, tý anorexie je hrozně dlouho trvá, než si to člověk uvědomí, že vlastně ten problém má. Protože si myslí, že když jí, tak se ho to netýká. Jak člověk najde ten čas jako cvičit 4 hodiny denně? To jste zvládala kdy? No, po škole. Já jsem vlastně chodila před školou běhat ráno hnedka a večer jsem běhala taky, takže to jsem tak jako, to byla jedna část. No a druhá byla vždycky, když jsem přišla po škole domů, tak zatímco kámošky šly ven a šly si hrát a podobně, tak já jsem doma cvičila v pokoji a prostě mořila jsem se tam různýma cvikama, kterých jsem si pak už i vymýšlela. A měla jsem jednu kamarádku, která bydlela ještě navíc o dvě poschodí níž, která taky měla takový podobný jako potíže, takže to je ještě horší, protože se v tom podporujete vzájemně. A docházelo k tomu, že jsme jako si, protože pak už rodiče samozřejmě začali vnímat, že to dítě málo jí, tak vás nutí jíst víc, tak jsme se předháněli s tou kámoškou, kdo najde jako lepší schovku pro to jídlo. Takže to byly skříně, nebo ze 4. patra to letělo ven, on to někdo sní a tak podobně. Jo. Takže vlastně jako, ať se to nezdá a rodiče si mnohdy myslí, že jejich dětí se to nemůže týkat, děti jsou strašně kreativní. To mě vede k další otázce. Samozřejmě, když si toho teda rodiče všimnou, je v
podstatě hrozně těžký nějakým způsobem na to jako reagovat, protože mnohdy třeba to dělají ještě horší. Ono je těžký na to reagovat správně, protože vlastně za prvý tam přichází ta fáze, kdy ten rodič si nechce připustit, že by ten problém se mohl týkat jeho dítěte. To je jako první věc, že vlastně jako přesně si ten rodič řekne, no teď to jí, dítě jí, tak jí akorát trochu míň, ale jí, no tak jako a to je dobře, že sportuje, teď to je zdravý. Ale vlastně jako kde je ta hranice toho, kdy už je to nezdravý, to je strašně těžký jako najít. Takže samozřejmě to je jedna věc, že ten rodič vůbec to musí jako odhalit. A druhá věc je, že je těžký k tomu dítěti, který v tu chvíli to má v hlavě úplně přeházený, najít tu správnou cestu. Já si pamatuju chvíle, kdy jsem stála před mojí mámou a řvala jsem na ně hystericky ve 14, že mi lže do očí, že jsem tlustá, že se na mě nedá koukat. Měla jsem džíny velikost 34 a chodila jsem do skříně, oblíkala jsem si na sebe postupně v oblečení a furt jsem si ji ukazovala, říkala jsem jí, jak jsem strašně tlustá, jak se na mě nedá koukat a vyházala jsem třeba celou skříň. A vlastně jako já ji do dneška obdivuju za to, že zůstala jako vlastně relativně v klidu a pořád to se mnou jako do kolečka jakoby pozitivně motivovala, furt nevypadáš, opravdu ne, pojď se podívat, tohleto. A furt to se mnou vlastně řešila a povídala si. A ona už v téhle fázi věděla, že tím, že máte ten problém, jako že máte Já do dneška vlastně pořádně nevím, jestli úplně jako věděla v tu chvíli. My jsme se o tom s mámou tolikrát jako nebavili, že bychom to až tak rozebírali, ale myslím si, že samozřejmě tušila, že nějaký problém je a doufala, že mě nahlodá v nějaký chvíli, což se jí povedlo a to byl vlastně ta chvíle, kdy vlastně u mě se zase něco zlomilo zpátky a to je vlastně strašně důležitý u anorexie, totiž to, že já jsem nikdy neměla pocit, že bych jako neměla hlad nebo že bych nechtěla jíst. Já jsem vždycky měla hlad, ale ta vůle a ten strach z toho, že každý to kilo vlastně, jako každý to jídlo bude každý kilo, je tak silná, že vlastně jako když to chcete překonat třeba sám případně, tak musíte najít tu chvíli, kdy jako tu vůli vlastně jako nalomíte. Což se mojí mámě povedlo paradoxně jednou hloupou zmrzlinou, jo. Ale povedlo se. A najednou ta vůle, já jsem viděla, že ta zmrzlina vlastně mi nic neudělala. A tak vlastně jsem zkusila jako něco jiného a něco jiného a něco jiného, ale jako a nějakým způsobem se to zlomilo jakoby jinam. Ale je to těžký. Je to těžký najít tu správnou, jako tu cestu k tomu dítěti. Vy vlastně teď už jste sama matkou. No. Dovedete se vcítit vlastně teď do kůže těch vašich rodičů, co museli prožívat, když vy jste vlastně takhle blbla? Nedovedu si to představit. Já jsem jako vlastně v určitých fázích jsem samozřejmě úplně jiná než moje máma. Já jsem víc jako do táty, takže já jsem trošku víc cholerik. Takže já si vůbec nedovedu představit, kdyby mi tohle to dělala Eliška, tak jako můj cholerik by byl prostě podle mě schopnej to do ní jako nacpat to jídlo, jo. Což taky samozřejmě není dobře. Asi bych s ní určitě se snažila mluvit a tak dál, ale nedovedu si to taky představit. Nevím vůbec, jak bych jako v tuhle chvíli reagovala, jenom vím, že teďka v tuhle chvíli, když nejí, tak mě to strašně vytáčí. Takže nemáte takovou tu radu, co pro rodiče vlastně, co dělat, nebo co by vám tehda prostě nebo pomohlo k tomu to vyřešit? Ono jde strašně těžko jako poradit, protože každý to dítě je jiný a je to vlastně úplně stejný, teď řeknu úplně odbočím jako ke zpěvu. Já když učím zpěv a učím různý děti, tak s každým tím dítětem musím pracovat úplně jinak. Některý dítě zvládne to, že na něj nastoupím a jsem na něj víc jako pojď to dáš, to zvládneš. A s některým dítětem musím strašně dlouho mluvit a pořád být v klidu a nesmím zvyšovat hlas, protože každý to dítě reaguje jinak. To znamená, že to je jako na každém rodiči, aby věděl, jestli ta cesta k tomu dítěti vede spíš přes toho posadit a prostě s ním rázně mluvit a snažit se prostě najít cestu, nebo mu to vysvětlovat, a nebo prostě jít jako oklikou, tak nějak podobně jako šla moje máma a vlastně nenápadně nahlodávat pořád tu vůli, aby se to jako nějak jako změnilo. Existuje, nebo je vůbec možný, aby byly nějaké podmínky, které by vás třeba nikdy nedohnaly k té anorexii? Jako, že
Ta takhle, cesta tam vždycky jako byla u toho, nebo by to ty, třeba jinak mohlo fungovat? Já si myslím, že ty podmínky, tam je prostě hrozně důležitý vlastně to, kdo je kolem vás. A teď ani nemyslím rodina, ale vlastně jsou to ty lidi v té škole. Jsou to samozřejmě v dnešní době už jsou to internety, média, všechny tyhle ty věci, které ty děti prostě vnímají, čtou a vidějí mnohem dřív, než jsme to viděli my, protože vůbec jako tyhle věci neexistovaly. Takže ty podmínky teďka si myslím, že jsou ještě horší, než bývaly, když já jsem byla dítě. Ale samozřejmě, kdybych nebyla v tom kolektivu, který nějakým způsobem mi to dával jako sežrat, že prostě vypadám tak, jak vypadám, tak určitě by to mohlo být jinak. Problém je v tom, že to se nikdy nezmění. Ten kolektiv dětský bude vždycky takovej, že prostě je, ty máš brejle, no, tak to je, ty máš křivý zuby, no, tak to tak prostě jako je, ale pro to dítě je to samozřejmě, pokud je na to citlivější, zrovna na tu věc, tak ho to může jako strašně poškodit. Jak se vám osobně jako třeba změnila poté jako ten přístup k tomu jídlu? No, přístup můj k jídlu je jako kapitola sama pro sebe, protože já vlastně do dneška mám problém s jídlem. A můj partner, který teda vlastně krom toho, že je můj partner, tak dělá fyzioterapie a je sportovec, takže ten ze mě úplně roste. Ale já třeba jsem schopná zapomenout, asi třeba v 6 večer nebo v 7 večer jsem schopná vzpomenout, že bych si měla dát snídani. Takže já jako do dneška to mám tak, že opravdu se musím hlídat, protože když mám třeba práci nebo cokoliv, tak já jako jídlo neberu jako důležitou věc, jako součást a vlastně jsem schopná si opravdu vzpomenout až jako večer, když mám hrozný hlad a jako jdu se najíst. To je jedna věc. Druhá věc je, že jsem samozřejmě pořád jsou tam ty vlny. Ať je to jak chce, tak já, když se na sebe podívám do zrcadla, tak se vidím úplně jinak, než mě vidí lidi. A to je prostě třeba věc, která se mnou zůstane jako navždycky. A já na to mám právě jako jeden fígl, řešila jsem to i s nějakýma psychologama jednou, když jsme se bavili o anorexii, to už jako deal. Že vlastně člověk se v zrcadle vidí jinak, než když se vidí na fotce. Což je jako paradoxně jako zajímavý, že prostě ty oči to vidějí prostě jinak v tom zrcadle. Takže já, když jsem se potřebovala dostat vyloženě já psychicky z anorexie, tak já jsem se opravdu každý den fotila v jednom stejném zrcadle ze tří různých úhlů, ze předu, z boku a ze zadu. A když mě chytl jako opravdu amok, že prostě se na sebe nemůžu koukat, tak jsem si vzala fotku třeba měsíc starou a tu fotku ten den a opravdu jsem si jak blázen srovnávala, jestli tam něco není jinak, aby ten mozek vlastně jako si uvědomil, že to je jenom vlastně jako psychika. Tak to je třeba můj takový jako fígl, jo. Ale jinak k tomu jídlu je to prostě jako do dneška, no. Já když mám jako velký stres nebo cokoliv, tak vlastně první, co vypadne, je jídlo. To je vlastně, když je někdo jako závislý třeba na drogách nebo na alkoholu, mm-hmm. tak to není úplně jako životně důležitá součást v podstatě jo. každodenního života, když toto jídlo je. Je vůbec možný se toho nějak jako celoživotně zbavit? No, to je právě to, co já jsem jako několikrát už i se snažila vždycky zdůraznit a bavila jsem se o tom i s některými kolegyněmi, kteří za sebou anorexii mají a třeba říkají, že jako už jsou úplně v pohodě. Tak jako u anorexie prostě není fáze, kdyby to bylo definitivně v pohodě. Aspoň teda jako ne tak, že byste si jako řekli, že už jsem úplně vyléčená, protože ten problém v té hlavě jako vznikl a už tam jako zůstane. A dá se léčit jedině tak, že se člověk smíří s tím, že je to vlastně součástí jeho života. A nějakým způsobem jako ustoupí ze svých požadavků sám na sebe. Protože vlastně anorexie je o tom, že člověk má vlastně i přehnaný požadavky sám na sebe, na to, jak má vypadat, jak jako prostě ho má vnímat okolí a tak dál, protože vlastně se nemá rád. A dokud jako ten člověk si nepřizná všechny tyhle ty věci a to, že je to součástí jeho života forever, prostě navždy, tak může hrozit to, co vlastně se stalo i mně, že se to vrátí. A vrátilo se mi to minimálně dvakrát. Co je ten spouštěč po každý vlastně, když se to vrátí? No, spouštěč nejčastěji bývá samozřejmě tlak, v mém případě to byl mediální tlak samozřejmě, protože napsali Míša už je zase jako média, no tak to bylo v tu chvíli, že jo, prostě přesně tyhle ty jako spouštěče, kdy jako to jsou takový ty skládačky.
kdy jako když vyjde jeden článek nebo prostě někdo něco řekne, nějakou štípavou poznámku, tak je to takový jako, že to ještě nezapadne. Ale pak třeba přijde nějaký stres, který vás prostě jako, že máte jako náročný období a takhle to všechno zaklapne a najednou to začnete řešit tím, že se vlastně jako v úvozovkách týráte jako záměrně. A já třeba, mně se stalo, že já jsem přestala jíst, protože jsem vlastně byla ve stresu, byla jsem nešťastná a chtěla jsem jako, když to řeknu úplně blbě, vlastně upozornit na sebe, že mám nějaký problém, tak jsem vlastně jako přestala jíst. Jakože, aby si lidi jako všimli a aby jako vlastně se mi někdo věnoval. Takže je tam po každý trošičku jiný ten spouští, protože jo. Třeba samozřejmě tlak médií na celebrity, prostě aby vypadaly tak, prostě, jak vypadají. To tak je, prostě, no. ten je vždycky a na každýho a váha se řeší, to je prostě jedna ano. z otázek, která vždycky padne. Ano. Takže jak vlastně oddělíte tu míšu mediální a tu doma? No tak jde to někdy hůř, někdy líp. Ale jo, já myslím, že poslední dobou už je to lepší, ono jde opravdu asi o to. A samozřejmě, když je člověk mladý a tak jako vletí jako do superstar a najednou prostě média a všecko, tak má pocit, že potřebuje jako všechno prostě stíhat a všechno dělat a všude být. A teď samozřejmě taky už mám takový, jako, že mám ráda svůj klid, nepotřebuji, aby všichni úplně věděli všechno, co dělám, že jdu ráno si odskočit a pak jdu nakoupit a tak podobně. Takže když si to člověk dokáže jako oddělit nějakým způsobem a mít se rád doma, tak pak se samozřejmě má mnohem víc rád i na tom jevišti. Takže kde je ten spouštěč pro vás silnější? Jako ten mediální nebo ten doma? Pro mě určitě ten mediální, protože já mám to štěstí a to je taky jako další základ, že jako mám doma partnera, který mě má rád takovou, jaká jsem a dává mi to dostatečně najevo. A to znamená, že v tu chvíli člověk vlastně jako nemá takovou jako potřebu to za každou cenu jako řešit. Na druhou stranu, když jsem několikrát viděla jako některé ty páry, kdy ten chlap tý ženský pořád říká, no tak prosím tě, ty můj koblížku, no tak máš trošku faldíky a tak to je, jako já chápu, že to někdy myslej hezky, ale když ta ženská je na to v pohodě, tak je to dobrý, ale když není dobře nastavená, může to jako taky vlastně jako vnitřně zabolet a zabolí to každou z nás, ať to třeba pak nedáme najevo, tak to prostě jako zabolí. Takže ta podpora toho partnera je asi velká. Já vím, že jsem někde prolítla nějaký váš stoletý rozhovor, aha, kde jste zrovna asi zhubla 20 kilo a poznámka tam vaše byla, že partner by ještě 2 kila snesl, tak to jsem si říkala úplně jenom takový to, no tak to. No, je to tak, no, tak to prostě je přesně, když člověk má doma tu podporu a vlastně se cítí hezky, tak vlastně nemá takovou potřebu jako se týrat, když to tak řeknu. No. Vy vlastně, jak jste už matka, máte dceru, která je téměř vlastně ve stejném věku, kdy se to spustilo vám, jak téměř, to doma, no. Jak to doma řešíte, mluvíte o tom? Tak zatím o tom tolik nemluvíme. Je pravdou, že Liška, ona úplně od malička, ona miluje sporty a akrobaci a teďka začala dělat parkour, takže to vůbec jako už radši nepřemýšlím, co všechno dělá, protože skáče z zábradlí na zábradlí, no, to je jedno. Takže ona inklinovala vždycky ke sportu, ale jako relativně hodně jí, takže vlastně jako se jí vyvažuje ten sport s tím jídlem, takže zatím spíš je to tak, že z mýho pohledu vidím, že jí dobře, že jí dost, i když na babičku je to pořád málo, babička vždycky říká chudák dítě, to málo jí, takže, ale vidím, že jí jako v pořádku a že vlastně sportuje, takže zatím si myslím, že ten problém není a není potřeba ho až tak jako řešit. Ale pamatuju si, že jednou, to je tak rok zpátky, kdy mi začala chodit doma, že má špeky na břiše. No to jsem úplně vomdlela, protože jsem říkala, prostě tě, kde máš špeky na břiše, teď máš břicho vyrýsovaný. A já právě, jak jsem v tomhletom jako cholerik a Eliška
právě je ten typ, který zvládá spíš tu ráznou, jakože jí to člověk řekne, prosím tě, neblbni. To já jsem jí řekla, prosím tě, nemel takovýhle nesmysly, jako ještě mi to jednou řekneš a uvidíš, jako já ti ukážu, jak vypadají špeky, tady ukážu ti břicho a uvidíš. Jako jo. A tím jsme skončili naši debatu o špekách a bylo, a je fakt, že od té doby už je klid zase. Je jako možný, že díky tomu, nebo kvůli tomu, že to máte tak osobně prožité, že si na to soustředíte třeba víc? U ní. Je to možný, je to takhle minimálně si dávám pozor, kdybych viděla nějaké jako indicie, které by mě měly jako trknout, abych to jako podchytila co nejdřív, tak jako určitě. Ale na druhou stranu si osobně myslím, že z nás dvou spíš jako pořád jsem já ten, kdo má větší problém s jídlem než ona. Tak samozřejmě teď ta výchova je mnohem složitější, než to bývalo, no. Protože prostě ta jako internet, závislost na mobilech, na počítačích. Řešíte ještě něco takového podobného jako doma? No jasně, to je jako prostě teď speciálně, obzvlášť v té době, kdy ty děti jsou vlastně doma pořád a nemají možnost se ani potkávat moc jako vlastně s kamarádama, tak jim samozřejmě chybí ten sociální kontakt. A oni ten sociální kontakt nahrazují tím, že spolu hrajou online hry. Moje dcera prostě si pustí hru na počítači, vezme si mobil, na tom mobilu si s kamarádama zavolají konferenční hovor na WhatsAppu nějaký prostě a takhle jedou na WhatsAppu, si povídají a na Robloxu nebo prostě na těch jejich hrách, tak tam si hrajou. A tohle je jejich sociální kontakt teďka, což je jako opravdu hrozný, takže já se snažím, prostě teďka už je hezky, že s ní chodit ven na brusle aspoň a trávit s ní čas a tak dál, chodit na procházky, ale třeba teďka, když bylo ošklivě, tak vlastně jako to dítě opravdu je furt doma a vlastně nemá pořádný vybití. Teď my vlastně suplujeme jejich kamarády, což i pro nás je strašně vyčerpávající, jako upřímně. Když mi přijde pětkrát za den, pojď si se mnou zahrát hru, tak já už jako fakt jako nechci vidět jako žádný karty ani podobné věci. Takže je to náročný, no. A je to náročný i pro ně, protože pak já mám strašný strach jako z těchto těch věcí, ze závislostí přesně, že pak jako nebudou chtít chodit ven. Já si pamatuju, že mě rodiče museli kopat domů zvenku a my naopak budeme kopat ty děti ven. No, tak tahle situace přispívá samozřejmě i jako k dětské obezitě. Vidíte třeba mezi nimi, že by oni mezi sebou jakoby řešili to, že v téhle době přibrali? No, tak jako já zase tak často nejsem u těch konverzací mojí dcery. Já se snažím jako jí relativně dávat soukromí, i když zase na druhou stranu jednou za čas jí vezmu ten telefon a řeknu jí, pojď jdeme kontrolovat, koho jsi si odklikla, aby tam neměla nějaký jako lidi, který já neznám. Třeba když má nějaký, jako ona má ten TikTok, nebo co to tam dělá, nebo TikTok, tak tam jsem jí kontrolovala prostě tyhle ty věci, aby neměla tam zbytečně moc lidí. Nebyla jsem u toho vyložení, že by to řešili. Já předpokládám, že určitě řešejí takové věci, že by se nám o tom ani nesnilo, upřímně. Protože kolikrát už mi přijela ze školy a věděla opravdu věci, které si myslím, že v jejím věku jsem fakt nevěděla ještě. Jaké věci vlastně se svojí dcerou nejradši podnikáte? Nejradši? No tak já úplně nejradši s ní dělám jakýkoliv sporty, protože ona je hodně po mně. Tak jakože sportovně, že má ráda právě ty kolečkový brusle a klasický brusle. Teď ráda jezdíme lyžovat a jezdí na kole, takže já mám ráda, když s ní můžu jít kamkoliv sportovat. To jako je nejlepší pro nás jako obě dvě. A nejradši jsem měla, teď už je to horší, protože teď se zamilovala do kolečkových bruslí a není na nich ještě tak jako dobrá. A předtím ona jezdila na kole, a já jsem za ní jela na těch kolečkových bruslích, což bylo super pro mě, protože já byla úplně zničená, protože ona na tom kole, že jo, jela strašně rychle. No tak teď zase, že jo, teda dobrý, tak doufám, že se to brzo naučí, aby jsme mohli svištět i na těch kolečkových bruslích. Tak to máte osobní trenérku doma. V podstatě
jste teďko spokojená s vaší váhou, nebo kdy jste byla nejvíc spokojená a řešíte to vlastně ještě vůbec teď? Tak se svojí váhou asi nebudu spokojená téměř nikdy, myslím si. Jo. Teď zrovna naopak to řeším hodně a všimla jsem si teda, jako teď jsme zrovna včera měli nějaké představení, které jsme jako dělali s kolegy z divadla online, tak jsem zjistila, že jako spousta mých kolegů to řeší z těch divadel a tak, protože vlastně já jsem třeba, můj den probíhal tak, že jsem měla 6 hodin v divadle na zkoušce, pak jsem si šla třeba do fitka zaběhat, mezi tím jakože obstarat prostě dítě, tohleto, tamhleto ze školy, postarat se a večer představení, 3-hodinový. A vlastně máte ten záběr strašně široký a třeba když jsem si mnohokrát vzala třeba krokoměr na nějaké představení, třeba Mamma Mia, tak za 2 představení Mamma Mia jsem nachodila 18 000 kroků. A to jako, i kdybych sportovala teďka nevím kolik, tak to prostě nedoženu. Takže samozřejmě moje covidová kila, jak jim jako s oblibou říkám, tak jako naskákaly, asi mám 5 nebo 6 kilo nahoru, který jsem teda říkala, že potřebuju jako schudit, protože to už je taková ta pro mě hraniční váha, kdy se přestanu jako fakt mít ráda. Jakým způsobem se takových nadbytečných kil teďko zbavujete? No, přišla jsem doma za Jindřichem, za partnerem a říkám, tak ty jsi fitness trenér, tak mi udělej ten jídelníček a řekni mi, co mám dělat. A on mi říká, ty zase nebudeš určitě poslouchat. Já říkám, budu poslouchat, teď to potřebuju, já budu poslouchat. Takže teď máme jídelníček, včera jsem strašně trpěla, protože samozřejmě jsem zvyklá přesně, že jim večer, protože vlastně my hrajeme vždycky představení, skončí se v 10 a pak chci přijít domů a najíst se, protože mám výdej prostě velký energetický, potřebuji se najíst. A včera jsem skončila to představení a chtěla jsem na benzínce si koupit samozřejmě jako nějaký nezdravý jídlo. Říkala, ne, musíš vydržet do rána. A já jsem byla ale tak protivná. Tak protivná, protože jsem si prostě chtěla koupit bagetu. A nemohla jsem. Ani párek v rohlíku mi nedovolil, jo. Nebude to mít teď špatný vliv na vaše soužití? Ne. Já myslím, že ne. Já sice se jako rozčiluju, ale rozčiluju se tak jako, že vlastně Že jsem jako ráda, já mám ráda, že se o mě stará. Mně to je strašně příjemný, že se o mě vlastně někdo stará. Je to takový jako hezký pocit, že vlastně má někdo o mě tu starost. Poslední otázka, Míšo. Jaké jsou vaše plány vlastně teďko v budoucnosti? Na co se nejvíc těšíte? Jestli vůbec nějaký jsou? No, tak plánu by bylo spousta, otázkou je, co nám dovolí situace. Tak já mám před sebou asi 6 premiér, které se ještě neuskutečnily. Někdy se děsím toho, až to otevřou, tak když ty divadla všechny budou chtít odehrát ty premiéry zaraz, tak se budu muset rozkostičkovat, abych to stihla. Ale tak to je jeden plán, ten pracovní, pak máme, vlastně jsme rozjeli nějaké cestování, cestovní agenturu, takže děláme cestování pro lidi, což teda taky jako není teďka úplně nejveselější, ale je to pořád lepší než to zpívání, protože jako lidi aspoň občas cestujou, zatímco zpívání je opravdu, opravdu málo. Takže to jsou ty plány takový jako pracovní. A jinak jako osobní, no tak my si tak jako spíš jako vlastně užíváme jako i to, že vlastně máme jako víc volna, jako tak všeobecně všichni na sebe, no. Takže jako to osobně nemám vlastně plány, jsem taková spokojená. Míša, já moc děkuju za takovou upřímnou osobní zpověď a držím pěsti, aby se už víckrát ta potvora nevrátila. Děkuju. A s vámi se budu těšit příště.